Logicky se mi dnešek hodnotí velice dobře, pozitivně. Jsem rád, že jsme se vyhrabali z určitého marastu, který nás potkal v pondělí při zápase s Viktorkou Plzeň. Během těch uplynulých dvou dnů jsme pracovali především na psychické pohodě a myslím si, že ty kluci, které jsme dneska pro to utkání vybrali, záměrně jsme vybrali ty nejzkušenější, protože takovéto utkání by pro ty mladší mohlo být i určitým oříškem. A možná by si neuvědomil až tolik třeba tu tíhu toho zápasu, tu nutnost toho výsledku. A co se týče samotné hry, od začátku jsme šli za tím cílem, za tím úkolem, který jsme měli, a to bylo jednoznačně dneska vyhrát. A hned v úvodu jsme měli gólovku, kterou Milan Škoda si ještě jenom testoval brankáře, aby posléze prokázal, že opravdu je to útočník a je schopný ty góly dávat. Jsem rád, že jsme se dokázali střelecky prosadit, i když samozřejmě pod nám i Hradec pohrozil jednou gólovkou po centrovaným míči z naší pravé strany. Naštěstí to Pavel Černý netrefil a tudíž Kamil Čentofalský mohl udržet to čisté konto, protože pak mu i pomohl Martin Latka s vykopnutím nebo vyhlavičkováním míče z brankové čáry. A myslím si, že dnešní zápas jsme si nakonec dokázali i užít. Bylo to vidět na klukách, že z nich spadla ta tíha a určitými jednoduchými kombinacemi jsme dokázali soupeře přehrávat. Bylo na nich vidět to, co vidím každý den v tréninku, že se tím fotbalem baví, že si to užívají. A takovýhle výsledek jsme strašně dlouho potřebovali. Tak Milane, záchrana v lize a ty si střelil dva góly, takže povedený večer. Tak určitě, jsem rád, že jsme to potvrdili. I když jsme si to nějak nepřipouštěli, že hrajeme o záchranu, ale nechtěl se nám do těch dvou zápasů jít prostě ještě s tou teoretickou nadějí, že jsme spadli, takže jsme rádi, že se to povedlo a ty góly jsem taky rád. No. Ty jsi byl ve třech šancích na začátku zápasu, říkali jste si, že by to mohlo dopadnout podobně jako v Plzni na začátku zápasu šance? Ne, vůbec, jako, tak to byl fakt tragický, co jsem tam předvedl, teda, protože fakt asi, jak říkám, jak na to mám čas, tak je to pruser. Ale říkal jsem si, že níž už se dostat nemůžu snad, takže vůbec jsem na to nějak nemyslel. Potom jsi si spravil chuť. Přesně tak. A tvůj druhý gol, to byl povedený, můžeš ho popsat? No, tak tam vyhrál hlavičkový souboj Bimbo a já jsem to předvídal, tak jsem si to hlavou posunul dopředu a už jsem byl v rychlosti a viděl jsem, že vybíhá golman, takže jsem ho jenom přehodil, no a ještě, že to vyšlo, no. Davide, výhra nad Hradcem 5-0, ty jsi po 7 letech dal gol, vypadáš dojatě. Ale ani ne, tak jako jsem slíbil v onlineu, že až to bude 3-0, že na tu penaltu půjdu, tak diváci si mě vyžádali, tak jsem šel. Jaký to byl pocit? No tak já jsem chtěl hlavně dát góla, abych měl klid. Vyhráli jste 5-0, zachránili jste se v lize, takže vám spadl kámen ze srdce. No tak to je to hlavní, jako ten zápas jsme zvládli velice dobře. Konečně jsme dali nějaké góly a vlastně o tom to je, no tak to je. I když trošku jsem se bál, že zase první šance dopadla takhle, ale nakonec 5-0, pěkný výsledek. A byl to pro tebe osobně nejhezčí zápas ze Slavy? O ne, no tak jako, já myslím, že jsme určitě hráli lepší zápasy, troufám si říct, ale jako dal jsem góla, takže tak je to takové speciální trošku. A jaká byla děkovačka? Jo, fajn, to víte, že jo, jako je to... Komu se to poštěstí takhle, před takovým kotlem, i když já na to moc nejsem, abych pravdu řekl. A co ti říkají kluci v kabině po tom gólu? Nějaké gratulace, no tak konečně a takové, no a musím poděkovat samozřejmě Zbiňovi, že mě na tu penaltu pustil. No. A hlavně jakou si pokladník David Hubáček dá sám sobě sazbu za penaltu? Tak tam je vypsaná sazba za góla za prvního, takže já myslím, že to nebude měnit.